Projekt koji uključi neobično velik broj pripadnika manjine odaje tradiciji kako onoj folklornoj, tako i zanatskoj. Dožinke slave žetvu, odnosno završetak radova na polju kada spremljen urod jamči spokojnu zimu. Před samotnými žněmi a krajanskými dožínkami se musí poučit mladší, a to také na vesnici, v Dolních Střežanech. I dnešní padesátníci znají jen kombajny, které vyjíždějí do polí, a některé staré zemědělské práce se naučili od svých předků. S kosením obilí však problémy nemají. Jde jim to dobře od ruky. Zkrátka lehko, protože se teďka víc neseká tolik, jak se někdy vás sekalo, teďka se to seká jenom tak, aby se to ukázalo. Někdy naše dědové a ještě i rodiče sekali jutra, po celý den to sekalo, tak se to bylo, u toho se unavili, ale bylo to veselé. Šli domů s písničkou. K takovéto práci je zapotřebí kosa, nasazena na dřevěném kosišti, opatřeném křídlem k rovnání obilí. Obyčná kosa, která seká trávu, ale při žni, když se sekali žně, tak se k tomu přidělala hrabice, dřevěná hrabice, která, když jste zasekli do řádku, odebírala, přislonila pšenici na řad, aby mohli ženský, kteří obírali tu pšenici, dělali z toho snopy, aby se nemuseli hodit zohybat i aby to bylo posložené, aby to nebylo rozházené. Ani odebírání obilí za ženci není jednoduché. V minulosti to byla většinou práce žen nebo mladých hochů. Sběračky odebírali obilí a odkládali je do hrstí nebo vázali pomoci povřísal. Slávinka pomáhala i u žacích strojů a mlátiček. Dělala jsem, byla jsem 15 roků a chodila jsem k mašinám. Byla jsem mladá, ale jsem se nadělala pár roků v mašinách. I pak začali kombajny teprve. To byla veliká práce. I zajímavé to bylo. Lidi byli zadovoljní, veselí. A teď to honem všechno se vykombajnuje a někdy se i zpívalo u mašiny. Bylo to pěkný. Všechny české besedy se na dožínky připravují několik týdnů dopředu. Ať už jde o tance, pletení věnců z obilí nebo ozdoby všeho druhu z krepového papíru. Dolnostřežanští neschází v žádném dožínkovém průvodu. Žáci a žátkyně a nosejí snopečky a květiny, chrpy a kopretinky a máky. Mužky nosejí kosy, nosejí se koláče, voda, srpy. V Bělovarsko-Bělogorském kraji žije nejvíce chorvatských Čechů a v tom případě působí i největší počet českých sdružení. Do místa konání letošních dožínek do Kaptolu u Požehy je přes 70 kilometrů. A co s alegorickými vozy? Musí se převést. Zdenečtí krajané měli vše pod dohledem, i samotné nakládání. Dožínky se slaví od nepaměti ve všech zemědělských zemích. Z dožinek z původního lidového zvyku oslavy ukončení žní se vlastně u nás stala taková oslava celoroční žně práce krajanských spolků. Takže je to svým způsobem taková přehlídka toho nejlepšího, co se v krajanských besedách urodilo během, dejme tomu, posledních 2 let. V obci Kaptol v 10 osadách dnes žije 3,5 tisíc obyvatel a známá je především středověká tvrz. Najdeme dokumenty datované v Kaptole po celý středověk až do začátku 16. století. Tady stolovali tí kanovníci, ktorí mieli sídlo v Starém hrade. A dnešní Starý hrad on byl jasně přestavován, dostavován a tak dál. A dnešní podoba je ze 16. století. Po 150-leté turecké nadvládě se do těchto končin začali přistěhovávat lidé z Bosny, Liky a kolem roku 1860 také Češi. První vlna byla dostěhovalců z západních Čech, tak někde z dnešních okresů Klatovy a Domažlice. Pak něco později došli Moraváne, znamená z Českomoravské Vysočiny, Bystrice pod Pernštejnem, Nedvědice a tak dál. A
A oni na přelomu 19. na 20. století už byli většina obyvatelstva tady v Kaptole. Místní Češi si po rozpadu Rakousko-Uherska v Nové Vlasti roku 1923 založili Československou besedu a o rok později také školu. Nejen o těchto faktech byla uspořádaná výstava, ale také zazněla pro mnohé už archaická slova zemědělských pomůcek. Tu je korito, tu je toulec, tu je srpek, čupák, nož na řezání slamy, hrabě vidle, otýpek s povžíslem, klepec, kosa a babica. Letošní dožínky se v Kaptole konaly po 25 letech. Veškeré přípravy a obrovský kus práce možná byly i dárkem za 90letou činnost spolku. Celá obec to vzala za sebou. Hasiči, obec, všechny sdružení v Kaptole a taky museli beseda. Tak nebylo nějakých problémů, protože všichni řekli, uděláme to, to musí být v Kaptole. Vždycky se to přizpůsobuje nějak místu, kde se dožínky konají. Tam, kde jsou třeba lepší prostorové možnosti nebo i možnosti organizační, jako například v Daruvaru, tak tam byly dožínky dvoudenní. V Končenicích a teď tady máme dožínky jednodenní, ale myslím, že ta základní koncepce stále zůstává stejná. A také zůstala. Na dožínkové veselici nesměla chybět muzika a dobrá nálada, jako památka na staré dobré zvyky. Průvod neodmyslitelně patří ke krajanským dožínkám. Neschází symboly, věnec upletený z různých druhů obilí a ozdobený kvítím, chléb se solí jako výraz úcty a vstřícnosti, nebo dožínková májka, kterou společně nesou představitelé všech českých besed. Etnografickou ukázku kdysi té těžké a namáhavé práce od setí, žatí, mletí až k samotnému pečení chleba znázorňují alegorické vozy. Šibovecká beseda představuje pohrabování. Je to na voze Hranice z 21 mandele. Máme tu malé hrábě dřevěné, máme tu vidle dřevěné, máme tu velké pohrabovačky, které se pohrabovaly po poli, co kde zrní zůstávalo, aby se všechno sklidilo. Cepy už jsou málo kde k vidění a jak s nimi mlátit obilí, to se děvčata z Ivanova Sela musela pořádně naučit. Je to dost namáhavá práce, možná nevyhlíží, ale je. Třeba to v rytmu je, že jo, my to děláme v rytmu, husa se peče. Je muset dávat pozor, aby jsme se neuhodili jedna druhou a takhle na voze je to dost, musíme nějakou se držet, aby jsme nespadli. O staré zemědělské stroje se kvůli dožínkám musí také pečovat. Ten lipovecký je z druhé poloviny 19. století. Náš alegorický vůz představuje tady kamenný mlýn, jak se někdy sedláci s kamenným mlýnem mleli obilí. Znamená, od zhora se nasypávalo, tady jeden sedlák otáčel a mleta znamená mouka, vycházela tady má. I dobré pivo patří k české kultuře. A jaký by to byl konec žní, kdyby s rukou domácích si patron nepřevzal dožínkový věnec? Těmi letošními byly Ministerstvo kultury a Rada pro národnostní menšiny. Skupiny tanečníků v původních i stylizovaných krojích, českých i moravských, se představili s tím nejlepším, co se v poslední době naučili. Do Kaptolu přijelo přes 1000 účastníků a jak nám mnozí návštěvníci potvrdili, hezký byl pocit přátelství a přání, aby se tato tradice ještě dlouho udržela.